Takže já zdravím všechny fanoušky pyrotechniky. Po nějakém čase tu máme opět další video. Tentokrát tu máme unboxing, takový menší, který mi teď přišel balíček. Tak se jdeme rovnou vrhnout na to. Takže to vidíte, je to jenom opravdu malý balíček. A jdem se podívat, co tam je. Tak, nejdřív tu máme tři nadýmáčky, cca za 20 korun, což je opravdu nádhera, čouděj 3 minuty, opravdu tuhletu dýmovnici mám hodně rád, takže si ji často objednávám, můžu 100% doporučit, už jsem o ní několikrát mluvil, prostě moje oblíbená dýmovnice. No, pak tady mám balení červených stroboskopů, vydrží asi 30 vteřin, stojí taky pár korun a za tu cenu prostě líbí se mi, tak jsem si taky objednal. Potom tady mám petardy Dragon Boom, ty asi většina z vás zná, tohle to by mělo být ještě ty silnější. Kategorie F3 stále mě okolo 95 korun, takže taky cena úplně v pohodě. No ale to hlavní, co tady mám, tak je tohleto, což asi většině je povědomí, takže konečně jsem sehnal po dlouhý době dělovou ránu profi, takže to je takový to, kvůli čemu jsem to hlavně objednával z téhleté stránky. No a z toho určitě se můžete těšit na nějaké video. Opravdu se na tuhletu petardu těším, protože už je to taková docela legenda tady. Takže tohleto je, co mi dnes přišlo. Spoustu věcí mám ještě z minulého roku. Spoustu věcí kupuju v kamenných obchodech, takže neobjednávám, to jsem ani nic z toho netočil. Ještě budu spoustu věcí dokupovat, takže nakonec toho bude opravdu dost, nejenom tahle ta žebrota, když teda nepočítám ty dělovky, z nich mám opravdu radost. No, můžete určitě se těšit na další videa, teďka jsem to docela flákal, ale určitě nová videa budou, takže nezapomeňte sledovat, odběr, like, koment. Děkuji vám za pozornost a u dalších videí se mějte. Čau.